Dobrý den, dneska si ukážeme takový malý triček, který vám dokáže přidat paměť ve vašem iPhoneu. Když se podíváte, já mám se do nastavení, aktuálně mám volno 4,8 GB. Ale existuje takový malý triček, který jsem našel na internetu, můžu vám úplně dát odkaz, který pomocí iTunes vám přidá nějakou tu paměť navíc. Když se podíváte, já jsem si našel iTunes film Lord of the Rings, ale je celkem jedno, jaký film to bude. Prostě nějaký film, který má velkou velikost. Když se podíváte na velikost, tak aktuálně má 6,83 GB, případně 6,24, což je více než je moje paměť. Tím pádem, já když udělám takovýto trik, že dám vypůjčit, samozřejmě se to hned nezaplatí. Teď to nechám načíst do chvíle, než mě to vyzve k zaplacení. Počkáme. A napíše mi to, že nelze stáhnout, protože mám dostatek místa. Takže skočíme do nastavení, podíváme se. Aktuálně mám 5,4 GB. Zkusíme to ještě jednou. Zkusíme to znova. Vidíte se, teď mám najednou 6,1 GB. Musíme to ještě jednou. Jak vidíte už, jakoby ten přírůstek se zmenšuje. Ale za chvilku se stane, že už to přibývat asi nebude. Víc už z toho asi pravděpodobně nedostanu.